Dopadlo to remízou, takže myslím, že jsme oba spokojení a dopadlo to asi tak, jak mělo. Tak samozřejmě byla jsem trošičku nervózní, ale myslím si, že jsme si to s Láďou oba dva užili a že remíza je asi to nejlepší výsledek, co mohl být. Adélu znám, chodili jsme spolu na střední do školy, do třídy, takže se známe dlouho a jsem rád, že jsem to s ním mohl takhle točit. Trávili jsme spolu pár chvil ve třídě, bylo to super, ráda na to vzpomínám a Láďu mám ráda, Láďu sleduju, jsem ráda, když se mu daří, je to úžasný kluk. Jsem rád, že takovýhle akce jsou a že jsem Píva zase mohl vidět. Tak sleduju, když hrajou derby, když hrajou největší zápas, to se přiznám, párkrát jsme se byli i podívat, když hráli kvalifikaci o Champions League, tak jsme se byli podívat a určitě jim přejem hodně úspěchů.